Máte za sebou první přípravné utkání, bojovali jste ze všech sil, ale nakonec s Litvínovem prohra, tak jaké to utkání bylo? Já si myslím, že první třetinu jsme byli lepší tým, no, pak oni v té druhé třetině začali víc bruslit, mají kvalitní tým, takže i když přijeli, nepřijeli úplně v té nejlepší sestavě, co mají, ale na to, že to byl první zápas tady většiny hráčů, tak si myslím, že to bylo dobrý. No. Byli jste Litvínovu hodně vyrovnaným soupeřem, kde se to utkání zlomilo? Já si myslím, že za z toho stavu 2-2 v té třetí třetině, jak nám neuznali ten gol na 3-2, a hned další střídání jsme dostali gol a my na 3-2, takže tam se to zlomilo, no a pak jsme dostali na 4-2 a bylo po zápase. Rozhodčí vám neuznal vlastně dva góly, tak jak tyhle situace vypadaly z tvého pohledu? Já jsem neviděl ten první gol, jak ho neuznali, takže to vůbec nemůžu posoudit, ale ten druhý, jak neuznali, tak to jsem byl na ledě. Já si myslím, jako, že ten gol měl platit, protože to nebylo jako úmyslně rukou, ale prostě rozhodčí se rozhodli tak, jak se rozhodli a bohužel, no, pro nás. Sám si zmiňoval, že to byl pro vás první přípravný zápas, tak bylo to na ledě hodně poznat, anebo myslíš, že jste s tím popasovali dobře? Ty starší hráči, co nehrajou v těch mládežnických reprezentacích, tak prostě to už jsou zkušený hráči, takže si myslím, že ty se popasovali úplně v pohodě. A my ty mladí, tak už jsme párkrát ty zápasy hráli za ty reprezentace, takže v tom problém jsem neviděl. Jak ty osobně ses cítil na ledě? No tak já jsem celou noc zvracel, takže jsem ani nevěděl, jestli vůbec jako budu hrát. Nakonec, když jsem se ráno zbudil, tak jsem jako se přemohl nějak a říkám, že prostě chci hrát proti Litvínovu. No a musím zaklepat, že to bylo dobrý, no, že jsem se cítil jako dobře, že jsem to ani nečekal, fakt jako nohy mi jeli a takže tak. Podařilo se ti dát gol, bylo to pro tebe speciální, když to bylo právě proti Litvínovu, kde jsi připsal svůj první extraligový start? Jo, tak já jsem tušil jako, že dneska ráno, že už, že jim dám gola, ale škoda, že jsme prohráli, no, jako jsem rád, ale prostě je to škoda, že jsme prohráli. No. Co si vzít z tohle prohry do dalších zápasů, hnedka v úterý vás čeká Ústí? Vzít, aby jsme hráli jako tu první třetinu, no, že jsme dodržovali tu taktiku, že jsme plnili ty pokyny, nehráli jsme žádný složitý hokej, my jsme to dávali do hole a prostě vydržet tu hry, co jsme hráli první a i tu třetí třetinu. No.